Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si řekneme o případu zmizení z Ameriky. Ještě než začneme, pokud vás baví má tvorba a chcete mě podpořit, budu moc rád za každý like, komentář, sdílení a odběr kanálu. Moc vám všem děkuji. Fotky budou jako vždy zostřené. Najdete mě na Facebooku i Instagramu. Informace naleznete v popisku videa nebo v připnutém komentáři. Tak, teď už si udělejte pohodlí, vemte sváču, pití, jdeme na to. Žena jménem Kristilin Garard za svobodná Kristilin Morris se narodila dne 16. května roku 1974 manželům Olenovi a Debbie Morrisnovým. Kristy nebyla jedináček. Má také sestru jménem Michelle. 24-letá Kristy, v době, když zmizela, žila ve městě Boaz, Alabama. Sama se starala o sebe a své dvě děti. Osmiletého Kristiana a dvouletou Karisu. Kristy byla už rozvedená a nejspíš každé dítě mělo jiného otce. Bohužel nevím, za jakých okolností se rozvedli, nebo jestli neměli střídavou péči. To vám bohužel nepovím. O Kristy a její rodině se toho moc nepíše. Kristy je běloška. Má přírodně hnědé vlasy, kudrnaté a vlnité. Má zelené oči a byla štíhlé postavy. Kristy má propíchnuté uši a ve vlasech může mít blond nebo červené melíry. Na levém prsu má vytetované srdce a na levém rameni kreslenou postavičku Mickey Mouse. Vysoká byla asi 160 cm a vážila přibližně 50 kg. Buas je město v okresech Marshall a Etowa v americkém státě Alabama. Při sčítání lidu v roce 2020 zde žilo 10 107 obyvatel. Co se stalo? Kristy byla naposledy viděna v bílém pikapu s kamarádem či přítelem kolem deváté hodiny ráno na Roden Nevenu, v Boazu ve státě Alabama dne 14. srpna roku 1998. Kristy podle všeho strávila předchozí noc s touto osobou. Naposledy měla mít na sobě bílé ustřižené tričko což chápu jako nějaký crop top, dále černé šortky a bílé tenisky. Tento přítel, lomeno kamarád z policii, řekl, že ji vysadil u její tety z matčiny strany, ale nikdo z Kristyných příbuzných ji tam neviděl. Než Kristi zmizela, zavolala Kristianovi, svému synovi, a řekla mu, že se druhý den vrátí a půjdou společně na bowling. Nikdy se však už neukázala, a celý týden o ní nikdo neslyšel. Morisonovi uvedli, že Kristy často pobývala u přátel a příbuzných, takže si zpočátku o jejím zmizení nic nemysleli. Když se však ani po několika dnech neozvala, ani nevrátila, rodiče její zmizení nahlásili na policii. Pátrání. Kristin otec byl velitelem bouských městských hasičů. Spolu s několika přáteli z hasičského a policejního sboru pátral dlouhé hodiny po své dceři. Nad rámec mnoha organizovaných pátrání po stopách ve vyšetřování. Cituji. Při jejím hledání jsem najezdil pravděpodobně 20 tisíc mil. Konec citace. Což je mimochodem opravdu hodně. Olen později o hledání své dcery napsal píseň jménem Jesus, My Brothers and Me. Muž jménem Jack Tony píseň následně nahrál a hrála se v místních rozhlasových stanicích a zpívala se v kostele. Pátrání po Kristy se nakonec zastavilo a případ vyšuměl. Podle projektu The Charlie Projekt Řekl v lednu roku 1999 16-letý chlapec z okresu dekal Boas a úřadům okresu Dekal, že ví, kde byla Kristy zabita. Policie pátrala asi 9,5 km severovýchodně od Buazu, poblíž Kroskrík v Erony, ale zjistila, že chlapec lhal. Na základě typu policie v listopadu roku 1999 prohledala obec Pont of Pine, poblíž Guntersville. Policie ale nic nenašla. V únoru roku 2011 našli rybáři v jezeře Guntersville, asi 32 km severně od Buazu Lepku a úřady porovnali zubní záznamy. Nepatřila však Kristy. Kristy se nikdy nenašla živá, ani bez známek života. Ze dne na den se po ní slehla zem, a od té doby o ní nikdo neslyšel. Čekal jsem, že se dozvíme o nějakých stopách, nových stopách, nebo o čemkoliv jiném. Zdá se ale, že žádné dobré, nebo jakékoliv stopy, alespoň veřejně neexistují. Což je opravdu zvláštní. Předpokládá se však, že se Kristy, maminka dvou dětí, stala obětí vraždy a již není naživu. Bohužel k pachateli nebo k samotnému objevení Kristy a co se jí přihodilo, nejsou žádné stopy. Ale tedy nejsou veřejné. Nakonec, v roce 2000, uspořádali Morisnovi za Kristy vzpomínkovou slavnost a zakoupili náhrobní kámen na hřbitově Hillcrest, poblíž jejich domu v Buazu. Kdyby dnes Kristy byla naživu, bylo by ji neuvěřitelných 49 let. Za mě je tento případ opravdu zvláštní, skoro to působí, jako by se nikomu z vyšetřovatelů a policistů v tomto městě nechtělo nic dělat. Tím nikomu nechci křivdit. Třeba mají stopy, které ale nezveřejnili. Nebo snad opravdu nedokázali za ta léta s případem pohnout, protože si neví rady, i to je dost možné. Nekaždý má zkušenosti s vyšetřováním zmizení či vraždy. Co my víme? Tak toto je pro dnešní případ už vše. Snad jste si užili poslech, nebo jste se alespoň dozvěděli o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za pozornost a zhlédnutí. Budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.